Kde jsi? Tady. A viděl jsi to před barákem? Ne. Normálně ty... Lenko, dívej. To už je u sousedů. Sousedovi to mají pod horu. Ano. Ale aj my už. Ještě, že už přestalo pršet, ale furt to teče. A podívej, my už tam to máme pod vodu, dívej, my máme. Tady to mokré. To ne z druhé strany. To už valí tady, to už nestačí, člověče. Tak to nebylo kolik roků to tam. To teda a skoro žádný jdeš. To za chvilku Nenička už sem pohrne, teď ještě neví, jak to vypadá. No ale vem si, kdyby tak bylo půl hodiny. Klára říkala minulý týden ve věci, že 10 minut a na silnici tolik vody. Ty vole, to je řeka. To se to zvedá. A už neprší, dívej, ani kapka. To je bocho. Nevím, tak... Auto to odnáší. Neodneslo ti to auto? Teďky dojet autem, tak se tam nedostane. No teďka, kdyby tam bylo auto, to by bylo teda. Znamená, vem si ty to moje boty. Stoupni aspoň na ně. Ježišmarja. Hotovo, to je všechno zničené. To je všechno přes to sousedovo. Ježiši Kriste, a jich moje kytky. Všecko válejí. To mě, vyfoť to tam, jak Ježiš, tam mám ty kamínky, kůru, všechno. To je hotovo, to je všechno zničené všecko. Vadě, proč to nepojistíme? A začíná pršet. Dívej, už aj tady. Trošku to vzalo. Ten to už nebere, ten kanál. Který? No tak ty, na tom stojí kvítko. Já tam jdu na ten rychle. Vadio, toho odnese, je čím dál víc. To odnese aj ty stoly pod tím posezením. Všechny květináče. Dívej od toho sousedovýho, jak to valí přes ten plot. Valí to. Vidíš to? Vidím. Já budu mít všechno kůru pryč. No? Už to klesá. Thank you.
Takový nic. Ty brďo, a hned. To stříkají na nohy. Nánosy bahna. To je v prdeli čeho. Toto vyčistí trošku aspoň. Ty vole, kdo to mohl počítat, co nečistím?